I got broads in Atlanta, just the lean in the family, credit cards in the scammers, hitting the licks in the van, legacies, family, waiting to see, look like a panda, going like a... Titulový zápas o mistra Evropy organizace VASO, tři kola po pěti minutách ve váze do 84 kg. Pojďme si představit oba aktéry. Nejprve Modrý roh, 27 let, 180 cm, 84 kg na váze přesně. CFC za Palms má na svém kontě 19 zápasů, 12 vítězství a pouze 7 porážek. V modrém rohu za Španělsko, TATO España Primera! Červený roh, 29 let, 190 cm, 83,2 kg na váze. MMA Monster Gym pod trenérem Petrem Knížetem. 26 zápasů, 19 vítězství, 14 KO, 3 submise a pouze 6 porážek. V červeném rohu za a Českou republiku. Tady vidíme tu výškovou převahu MAKHMUDa Muradova, jo, je tam nějakých 11 cm. Váha samozřejmě musí být, nebo v den váhy musela být stejná. Vůbec bych se nedivil, kdyby Mach vystartoval na Tata Primeru, ale je to přesně naopak, kdy Primera drží střed klece. V tom dobře vyjíždí z údery, zatím se to všechno hlídá žebem. Dobře si dobře pracuje, tím žebem dvou přední rukou si držet soupeře na přiměřenou vzdálenost, pak ho trestat, nenadál jiný výpady, protože asi Primera se bude spíš snažit to vzít na zem, nebo minimálně zkrátit tu vzdálenost, co jiného mu taky zbývá. Hezký zadní low kick. Zase. Je vidět, že ta rychlost a ta dynamika je na straně Muradová, to... Španěl trošku bez hlavy, jako bych řekl, že šel dopředu. Tohle pozice, kde Muradov nebyl vůbec v žádném nebezpečí, proto zachovával klid a úplně snadno dokázal tu situaci přetočit ve svůj prospěch. Bylo vidět, že si i svojí věcí, že absolutně nespanikařil, neměl proč. Asi jsou sice nepříjemné granáty, ale to by Mach musel napůl spát, aby tohle to zežval. Naopak teďko Muradov hezky trefil z té zadní. No, má to v tom kontru opravdu nabité z té zadní ruky a ještě se mu líbí hajtiky, že by přidal něco k těm naskočeným kulenům. Já si myslím, že nejdřív ho chce trošku vyplácat. Tak to byl tvrdý zvedák a je konec. Nádherná práce. Michale, to zase bylo rychlejší, než jsme čekali. Ne, že bychom si to nepřáli, ale tady to bylo teda hodně rychlý. Teda dneska nám to odsejpá, to jsem nečekal ani náhodou. No, ani jsme si nestačili toho tolik říct. A je tady před náma poslední, 13. zápas. Tady to bylo vidět, jak si tato Primera na to naběhl. Protože Muradov se na to počkal krásně. No a má zase další ukončení na svém kontě a zase jiné. Já si myslím, že teďko Primera ani nevěděl, komu podává ruku. No, ještě se mu trošku vlnějí ty nohy.
není se čemu divit, jako ten zápas opravdu snadná práce od Macha Muradova, který si tak připisuje další výhru. Takže by to zvládlo, ale jo. No, tak Primera na to, že dostal vypínač, jako působí dobře. A navíc jako zase vidíme ten rozdíl v tom pojetí toho sportu. Primera sportovně uznává porážku, nemá zapotřebí nějaký nesportovní odchody a takovýhle nesmysly, který tady toto utkání vítězí KO a šampionem organizace Vaso pro Evropu se stává MAKHMUDOV! Ceny se dávají za tyto firmy Xiaomi. MAKHMUDOV je opravdu hodně rozjetý, no? Také se můžeme těšit i na jeho rozhovor, protože ty jsou také vždy zábavné. Tak dneska jsme těch rozhovorů moc neudělali, dneska to dělá za nás Ondra v kleci. Ono, když je tam Michal Frapša, tak většinou ty rozhovory zbývají tady na komentátorské stanoviště. Děkuju za fotku, Machu, gratuluju. Já jsem, děkuju mu, určitě mě označ 300 000 fanoušků z Uzbekistánu. 330. Ano. Tak 335 tisíc fanoušků z Uzbekistánu se jim šikne. 75 tisíc nějak Čechů. Tak. O to více mi to šikne. Začnu vydělávat stejný prachy jako ty. No tak děláme to proto, no. Bavíme naše fanoušky a neříkám, že neděláme to pro peníze. Každý děláme nějakou práci pro peníze. Já nelžu. Já dělám to taky pro peníze, musím živit svou rodinu. A hlavně děkuji vám. Díky vám, my jsme tady. Všem děkuji. Tady ten pás patří vám a mýmu týmu. Tady kdo stojí, vidíte jejich práci, tady. Monster kníže, Lukáš Bárta, Andřej Koštelecký a Marek Držinský. Tady to, co vidíte tady, to všechny jejich práce, není moje. Díky. A dál. Ty jsi sen každého moderátora, to člověk nemusí klást otázky a ty jedeš jak pila. Nicméně, stejně mě to zajímá. Úplně fantastický, rychlý zápas, všechno vyšlo tak, jak si plánoval, nádherný walkout KO s vedáčkem. Bylo něco, co tě vůbec překvapilo na Tatovi? Já jsem byl připraven na všechno, jak říkám, já makám, já zavírám se v tělocvičně, jedu do Polska, tady u nás žiju, já jenom prostě žiju v tělocvičně. Bohužel, když něco dělám, dělám pořádně a prostě žiju a připravený jsem, jak říkám, na stand-upu, na zemi i ve vzduchu. Chcel jsem to koleno, ale říkám, na konci poslední minuty zkusím, ale nějak tak stalo, no. Sorry. Já myslím, že se nemusíš omlouvat. Fantastický zápas. Můžu ještě poděkovat svým sponzorům. To, protože díky jim můžu připravit se a věnovat svým tréninkům. Je to Goldfinger z Praha, Tomáš Ptáčik, Slávek Kolář, Vězáři de Paris, Magic Planet, Michal Lorenze, Domy Trtnov, Energy Drink, tady mám spoustu. Elza, Eva a chcel bych ještě poděkovat všem fanouškům, mý rodině hlavně, za mnou stojí a mý přítelkyni. Moc vám všem děkuji, to je výhra pro vás. Pás zůstal doma. Dámy a pánové, MAKHMUDOV, jdeš neuvěřitelně nahoru, gratuluji, pane. Děkuji soupeřovi, díky. Nový mistr Evropy Vaso, MAKHMUDOV.